Halo. Živá sekačka. Krávo. Na perníkůle. To si ale neviděl. Hello. No všichni tři ke mně, no dobrý, blázni. Vystupuju, tady nebudu. Já jsem vystoupil na Ečku a teď jdu pěšky. Říkám, že tady nebudu, vole, ještě jsem vystoupil, ty vole. Roll up that radio. Někdo tady kurva je, prdele. Nestihnu ani narodit. Váš tým prohrál. Mohu asi končit. Vždycky dávám tam C4, to už neuteče. Za Já chvilku. jsem vystoupil, ty vole. Za chvilku nesmíš budu končit. končit. Jak to, že bude končit? Ale tak na půl hoďky asi. Proč? Půjdu se vysprchovat, umýt si síry. A máme listopad, nadchází ti den koupele. La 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 la. Dej Armstronga. Byl boží, ty To vole. nedá z patra. Co? To nedá z patra. Co? Nic. A co? A co dám? Nebo co? Děkuji. That is true. I see the blue. Mámka vzala baterky, to je tutovie. Mámka vzala baterky, byly tuškový. Já se musím na chvíli... Jo nebo ne? Co? Je tak. Ave Maria, I've had through the time of my life, for I'll never To find bylo a v tanku, nejenom ten. before. I Prostě. swear it's a true, Teč. and I owe a lot to you. Hell, baby, it's like a wind to my tree. Hear us tonight, next to me. Please feel the moonlight, rolling the burning to the sun. Check you my heart, you just don't know what is time. She's a bright on my face, nobody close to me. Please look in your eyes, you're about to leave. Just a fool to believe everything's this way. Tady nikdo nebo jo? He's like a wind. Já tam jede. Ještě kousek, on nejede, ty vole. On se zastaví. A do něj! Už. This is for. A umím i čínsky. Chandin manjo, vanjin jong, jinjing manjong, vanjin jong. Chápeš, ne? Jasný? Roko. Toto je Roko, slízkový sen a a.k.a. Pacičky, koupíme hrst travičky. Ubalíme špička, uvidíme křečka. Poškrábal jsi mi CD. Ale teď to mám ten, tak musíš vypojit. Poškrábal jsi mi CD. Debil úplně. Já jen po vždycky hraju ty debily. Pro tebe, Jeepe. Mám rád Jeepy. Protože nejezdí na bionaftu.